Odečítání hodnot z krojového diagramu asynchronního stroje. Pro jeden pól asynchronního stroje můžeme si nakreslit náhradní schéma. To náhradní schéma se skládá z odporu R1, který reprezentuje činný odpor statorového hnutí. Dále z indučnosti, která reprezentuje rozptylový tok statorového vynutí. Označím X1 sigma. Dále se to skládá zase z indučnosti, která reprezentuje rozptylový tok rotoru, rotorového vynutí, a odporu, který reprezentuje odpor vynutí rotoru. Rotor asynchronního stroje se někdy nazývá kotva, a většinou asynchronní stroje se provozují takzvaně s kotvou na krátko. Takže ten výstup tady můžu propojit se vstupní svorkou a máme to jakoby při chodu na krátko. Protože ty dva obvody, obvod statorového vynutí a rotorového vynutí, jsou od sebe odděleny galvanicky, jsou odděleny v podstatě vzduchovou mezerou a my to tady kreslíme do jednoho schématu, tak určitým způsobem ty parametry toho rotorového vynutí musíme přepočítat na to statorové vynutí. Proto tu indučnost, která reprezentuje rozptylový tok rotorového vynutí, označím X2,1, jakože to je přepočítaný na stator a napíšu k tomu sigma. To samý odpor R napíšu index 2,1, jakože to je přepočítaný na stator. Navíc ještě tam jedna záležitost, a to ta, že ten rotor nemá, nebo to rotorové vynutí, ten proud, který tam teče, nemá stejnou frekvenci jako statorové vynutí. Na tom rotoru je takzvaná skluzová frekvence, takže nějakým způsobem tam musíme započítat i ten skluz. Proto ten odpor R2,1 podělím skluzem S. Toto náhradní schéma ještě musíme doplnit příčnou větví a ta příčná větev se zase skládá z indukčnosti, která reprezentuje tu magnetizační indučnost, znamená, že ten hlavní magnetický tok, který protéká přes duchovou mezeru a nějakého fiktivního odporu, označujeme RFE, který odpovídá ztrátám v železe. Je to fiktivní a ztrátám mechanickým. Je to fiktivní odpor, ten tam nikdy nenaměříme. Reprezentuje pouze ty ztráty. A ta magnetizační, ta reaktance magnetizační se označuje XMI. Když ten asynchronní stroj připojíme na napětí, tak nám tam poteče tím obvodem nějaký proud. Ten proud bude mít induktivní charakter, nebude přesně ve fázi s napětím. Je to daný tím, že je to náhradní schéma, obsahuje spoustu indučností, taky tomu stroji se říká, že to je indukční motor. Nejvíc se ta indučnost projeví při chodu na prázdno, protože při chodu na prázdno ty otáčky toho rotoru jsou téměř stejné jako otáčky statoru. Víceméně se tam do rotoru nic neindukuje, takže skluz, ten kmitočet, skluzový kmitočet se přibližně rovná nule, takže skluz se rovná nule. Skluz se spočítá jako poměr frekvence indukovaného napětí a proudu v rotoru lomeno frekvence statorového vynutí. Zjednodušeně řečeno, platí to teda pouze pro dvoupolový stroj, pro vícepolový stroj je tam potřeba započítat i počet pólů. Při chodu na prázdno skluz se rovná nule, tudíž vlastně tato část nám celá vypadne, protože ten odpor R2,1 lomeno S0 je v podstatě nekonečno. Takže vlastně ten proud bude procházet hlavně tou magnetizační bude procházet tou indukčností, která reprezentuje tu magnetizační složku a ten posun bude značný. Takže pokud bychom si nakreslili nějaký fázorový diagram, já si nakreslím tady osový kříž a do osy Y bychom dali napětí, fázor napětí U, tak při chodu na prázdno nám tam poteče nějaký proud, který bude mít velký fázový posun, já označím třeba sem. Ten bod, koncový bod, označím A0. Je to jako proud na prázdno. Když ten stroj budeme zatěžovat, tak skluz se bude zvyšovat, tudíž vlastně obvodem poteče proud
a ten účinník se bude měnit, do určitého okamžiku se nám bude zvyšovat, ale v okamžiku, když už ten proud bude větší, tak se zase projeví ta, ty rostlivé reaktance, tak zase ten účinník se může zmenšovat. Takže další proud třeba bude vypadat tímto způsobem, nebo ten proud bude vypadat tímto způsobem. V krajním případě třeba, když ten stroj úplně zabrzdíme, tak ten proud bude mít třeba tuto velikost. Já to označím AK, jakože to přechodu na krátko. A tady to označím třeba nějaký pracovní body jako A. Ten asynchronní stroj má původ někdy z 19. století a na přelomu století zjistili, že ty koncové body toho proudu asynchronního stroje se pohybují po kružnici. Tu kružnici označím radši jinou barvou. Zjistilo se, že ty koncové body se pojí po kružnici. Což má samozřejmě tu výhodu, že my jsme schopni, když budeme vidět ten určitý pracovní bod, určit nějaký parametry. Ono v praxi to úplně kružnice není, hlavně při nějakých větších proudech a větších strojů už dochází k nasycení obvodu a potom ta kružnice je tady nějakým způsobem zkreslená. Ale to nás nezajímá, protože my budeme vyšetřovat oblasti, kde jsou nějaké menší skluzy, kde se pohybujeme tady té části. Takže pokud máme nějaký pracovní bod, nebo ten stroj pracuje v nějakém režimu, a my si tady učíme nějaký bod, tak já ho označím třeba bod AX. Tak pro tento pracovní bod AX jsme schopni určit jednotlivé parametry toho stroje. To znamená, že zajímá nás proud, výkon, účinník, otáčky. Když se sestrojuje ten kruhový diagram, tak jako první věc se musí zvolit měřítko proudu. Takže měřítko proudu většinou známe, že pomocí toho měřítka proudu se tím je dána ta konstrukce toho kruhového diagramu, udává se v amperách na milimetr. Takže například, když bude mít měřítko, já nevím, tady to má větší obrázek, tak to vezmu v centimetrech, 1 amper bude 1 centimetr, tak já když si změřím bod od počátku bodu AX, tu vzdálenost, mě to vychází nějakých 45 centimetrů, takže velikost toho proudu, pokud to vyšetříme u toho motoru, tak velikost toho proudu spočítám jako vzdálenost I a X, toho spočítám jako vzdálenost počátku bodu AX krát měřítko proudu. Co se týče výkonu, tak výkon, když si tady představíme, že tady máme fázor proudu a tady má fázor napětí, tak ten fázor proudu se dá rozložit do dvou složek. Do složky, která je rovnoběžná s napětím, to je činná složka, a do složky, která je o 90 stupňů posunutá vůči napětí. Takže tento úsek je úměrný, protože to činná složka je úměrný činnému výkonu. Tato vzdálenost je úměrná jalovému výkonu. Zase jsme schopni si pro ten diagram spočítat měřítko. Měřítko buď máme dáno, nebo se spočítáme, je to jednoduchý. Když víme, jak se spočítá třífázový výkon, který se spočítá jako odmocněna Z3 krát napětí krát proud, v našem případě tam dosadíme měřítko proudu a dostaneme zase nějaký měřítko ve vatech na milimetr. Já zase to tady můžu odměřit, takže pokud bychom chtěli spočítat celkový příkon toho stroje, znamená, že je to výkon plus ztráty v tom stroji, delta P plus výkon, tak to spočítáme jako tady, když tady označíme tento bod, označíme jako B a tento bod označíme, tento bod označíme jako B, tak to dostaneme B krát AX krát MP. Tato zájem. Tak zjistíme celkový příkon. Ale my chceme vědět i výkon.
A pro ten výkon lze nakreslit do toho krvního diagramu i takzvanou přímku výkonu, pomocí kterého jsme schopni spočítat ten výkon. Přímka výkonu v podstatě spojuje bod A0 a bod AK. A my tomu říkáme, že je to přímka výkonu, já to označím P. Ta hororovná přímka, když už jsme tady u toho, to je vlastně výkon plus ztráty, takže je to příkon toho stroje. Vychází to z toho, že vlastně v bodě A0 je nulový výkon, že ten stroj se točí na prázdno, v bodě AK, když ten stroj stojí, tak je zase nulový výkon, a velikost toho výkonu pak spočítáme jako vzdálenost, když se průsečí té kolmice označíme jako písmeno C, tak tato vzdálenost je dána jako výkon P. A tato vzdálenost jsou v podstatě ztráty delta P v tom stroji. Takže když chceme spočítat činný výkon P, tak činný výkon P spočítáme jako vzdálenost bodu C a AX krát MP. To je výkon. Další záležitost, co potřebujeme zjistit, je účinník. Tak účinník můžeme jednoduše spočítat tím, že si vezmeme nějaký úhloměr a změříme si úhel, třeba když vyšetřujeme ten bod AX, tak si změříme prostě úhel mezi napětím a proudem, respektive mezi proudem a napětím ve směru hodinových ručiček, a tady si můžeme určit ten úhel. Tak šlo by to samozřejmě tím trojúhelníkem, ale zase můžeme si tam udělat nějakou stupnici. A to vychází v podstatě z definice geometrických funkcí. Já to nakreslím vedle, protože aby jsme ten obrázek neměli celý prostě zakreslený. Takže já si, když si tady nakreslím orientovanou takový čtvrtkružnici, která bude mít poloměr, jednotkový poloměr, tady dám plus 1, takže pokud tady nakreslím nějakou orientovanou úsečku, která bude vzdálená po nějaký úhel phi oproti té svislici zde, tak my jsme schopni určit velikost toho účinníku tak, že si tady určíme ten kolmej průměr. Sem. Takže kolmej průměr, tady vidíte, že to přibližně v půlce, tak napíšu 0,5. No přesně to odpovídá, tady ten úhel by klidně mohl být 60 stupňů a kosinu 60 stupňů je 0,5. Funguje to i tím způsobem, že pokud by ten úhel byl větší, kdyby jsme ten úhel měli 120 stupňů, a tu orientovanou sečku měli tady, takže tady si nakreslím tu čtvrtkružnici na druhou stranu. V tomto případě, když je tady 0, tak tady musí být minus 1. A zase kolmým průmětem do osy y zjistíme, že tady máme minus 0,5. Přesně to odpovídá, můžete si to zkontrolovat na kalkulačce. Kosinus 120 stupňů je minus 0,5. Co to znamená? My když si do vztahu pro výpočet výkonu dosadíme kosinus phi záporný odmocněna ze 3 krát u krát i krát kosinus phi. A když to kosinus phi bude záporný, tak k čemu dojde? Ten výkon bude záporný. No to je přesně ten okamžik, když ten stroj pracuje jako generátor a dodává nějakou energii do sítě. Takže na základě tady toho principu, nebo tady ty základní definice, si tady můžeme na tom krovním diagramu taky udělat stupnici účinníku, takže udělám si tady jednotkovou kružnici, já to udělám třeba modře. Ten poloměr si zvolím nějaký rozumný číslo, aby se mi to dalo rozdělit, tady si to rozdělím, takže když tady bude 1,0, tady bude 0,8, tady 0,6, 0,4, 0,2, tady mám zase stupnici, můžu si udělat klidně tu stupnici dolů, kde budu mít minus 0,2, minus 0,4, minus 0,6, minus 0,8, minus 1,0. Tady je minus kosinus phi, tady je plus kosinus phi. Takže v okamžiku, pokud vyšetřuju ten bod AX,
tak vlastně tuto velikost si přenesu sem a tady vidíte, že ten účinník vychází přibližně 0,7 pro tento proud. Poslední věc, co bych potřeboval určit, třeba pro ten motor, je jesklus. Zase pro ten kruhový diagram se dá se tam nakreslit takzvaná přímka skluzu. Ta přímka skluzu je rovnoběžná ze spojnicí bodu A0 a bod A nekonečno. Bod A nekonečno je stav, kdy ten stroj roztočíme na opačné otáčky, když se má točit, a točil by se nekonečně velkýma otáčkama. Takže ten proud by byl asi takhle velký, ten koncový bod by byl zde. Tato spojnice A0 a nekonečno, tyto spojnice je takzvaná přímka momentu. My to nebudeme tady využívat. Takže ta přímka skluzuje s touto přímkou rovnoběžná a zase se tam dá udělat nějaká stupnice, která spočívá v tom, že v okamžiku, pokud ten stroj běží na prázdno, tak předpokládáme, že tam je skluz 0 a pokud běží na krátko, kdybychom měli někde tady, tak by byl skluz 100%. Takže když to rozdělíme v tom měřítku, tak třeba například tady bude 10%, tady bude 20%, tady bude 30%, tady bude 40% a tak dále. To samé můžeme kreslit na druhou stranu, takže tady bude mít třeba nějakých minus 10%. No a my, když chceme určit ten skluz, tak stačí udělat spojnici bodu A0 a bodu AX a kde nám to protne tu přímku skluzu, tak je to patřičný skluz. Takže v našem případě tady máme skluz bodu AX se rovná přibližně 20%, takže otáčky N se rovnají NS krát 1 minus skluz a pozor, musíme to tam dosadit bezrozměrně. Takže když to tam dosadíme, synchronní otáčky si můžeme spočítat, NS se spočítá jako 60 krát F lomeno P, kde P je počet polpárů, například když bude mít 2P se rovná 8, tak nám vyjdou synchronní otáčky 750 otáček za minutu, takže v tomto případě, když máme skluz 20%, takže to je 20% bezrozměrných je 0,2, 1 minus 0,2 je 0,8, krát 750 a vyjde nám přibližně nějakých 600 otáček. Tak, tady to je pro případ, když máme motor. My ten stroj můžeme taky provozovat jako asynchronní generátor a to znamená, že my ten stroj roztočíme víc, když jsou synchronní otáčky, když jsou ty otáčky v tom bodu A0. Potom se pohybujeme po této části toho kruhového diagramu z bodu A0 až do toho bodu A nekonečno. U toho asynchronního stroje je důležité si uvědomit to, že ten pracovní bod je dán jenom výkonem, možnosti výkonu na té hřídeli, na tom teda respektive příkonu na řídeli, možností výkonu té turbíny. Nezávisí to na síti. Proto taky asynchronní stroj nemůže pracovat samostatně. Jo, tak znovu opakuji, že pokud ten asynchronní, ty parametry, znamená, že jak je velký proud, jaký tam bude skluz, jaký tam budou otáčky, je dáno jenom tím příkonem na té řídeli. Proto my, když chceme určit nějaký pracovní bod pro nějaký asynchronní generátor, třeba u vodní elektrárny, tak si nejdřív spočítáme výkon té turbíny. Případně to ještě upravíme o ztráty na převodech. A ten výkon té turbíny je příkon toho asynchronního generátoru. A aby jsme našli ten pracovní bod, tak je to jednoduchý. Uděláme to tím způsobem, že my vlastně uděláme rovnoběžku s přímkou výkonu ve vzdálenosti, která odpovídá celkovému příkonu na té řídele, čemu odpovídá P1G. Tady si uděláme rovnoběžku a kde ta rovnoběžka nám protne ten kruhový diagram, tak tam je přesně ten bod, kde nám bude pracovat ten asynchronní generátor. A když známe ten bod, tak pak už je hrozně jednoduchý spočítat ty jednotlivé parametry.
Takže pokud tady děláme spodnici 0, jsem bodu AG, to je ten proud toho asynchronního generátoru AG, tak ten spočítáme, pokud máme nějaký generátor, tak ten spočítáme proud toho asynchronního generátoru, spočítáme jako vzdálenost počátku bodu AG krát měřítko proudu. Můžeme si zkontrolovat, že ten příkon skutečně sedí, který máme zadaný, to je tato vzdálenost, tak tento bod si označíme třeba E a tento bod si označíme písmenem F. Vzdálenost AG F krát měřítko proudu nám určuje celkový příkon na hřídeli toho asynchronního generátoru. To znamená, je to výkon plus ztráty generátoru. Vzdálenost AG a E, takže tato vzdálenost AG a E, určuje činný výkon do sítě. Takže P se bude rovnat vzdálenost AG E krát měřítko výkonu. Otáčky generátoru zjistíme tak, že protáhneme bod AG přímkou, která bude procházet bodem A0, a kde nám tato přímka protne přímku skluzu, tak tento bod určuje velikost skluzu. V tomto případě vidíte, že to je trochu méně než půlka, řekněme, že ten skluz je 4%, minus 4%, jsme tady za nulou na té straně záporný toho skluzu, minus 4%. Takže otáčky spočítáme, N v tom bodě AG se rovná synchronní otáčky krát závorka 1 minus skluz, pozor, ten skluz musí být v bezrozměrných jednotkách, takže pokud máme skluz minus 4%, v bezrozměrných jednotkách je to minus 0,04, takže pokud vynásobíme 750 krát závorka 1 minus minus 0,04 je 750 krát 1,04 a vyjde nám to přibližně 780 otáček za minutu. Poslední věc, kterou potřebujeme učit, je účinník. Účinník učíme tím způsobem, že si protáhneme ten vektor proudu přímkou a v místě nám ta přímka protne jednotkovou pružnici, tak kolmej průměr toho bodu do osy Y nám udává účinník. V našem případě ten účinník vychází přibližně kosinus phi toho generátorického chodu přibližně minus 0,7. Ten účinník musí být záporný, protože tady se pohybujeme v generátorické oblasti. Na základě kruhového diagramu se nám podařilo určit parametry, to je proud, příkon, výkon, otáčky a účinník. Na základě těchto parametrů jsme potom schopni navrhnout například převod, nadimenzovat vedení, transformátor, případně kompenzaci. Pokud by někdo chtěl získat nějaký bližší informace ohledně konstrukce kruhového diagramu, tak to najde na internetu, nebo doporučuji učebnici elektrické stroje a přístroje. Na stránce 204 až 226 je podrobně popsaná konstrukce kruhového diagramu a jakým způsobem z kruhového diagramu se odečítá. Děkuji za pozornost.